otázka, kde všetky vety musia byť v otázke, ste Adam a Eva. A keď to bude trošku dlhšie trvať, alebo sa pomýlite, tak ja zvoním a striedam vás Michal alebo Igor. Nech sa páči, začíname teď. Jsem tady správně u toho stromu. Dobrý den, nebo ahoj. Budeme si vykat nebo vykrat? My se známe. Tak jsem holka, nevím drahoty, vole, musím. Nemohla bych tě pozvat na žebírko? Ty nějaké máš? Kolik jich máš ty? Počkala bys, než je spočítám? No, nerad dál. Sypanic? Co jsi říkal? Já jsem něco říkal. Nebyl to ten had? Hraješ kluka kino, jo? Hraješ chlapa? Ty vole. Jabka si první kousnu já, nebo ty? Až mi řekneš, že jsi koupil ten super fíkový líst. Ale to by bylo miska, že? To by bylo otázka. No. Nemáš ten list zbytečně velký?